Maminka veselá po 9. Noha musí šlapat doprava, ne doleva. No. Po 586. a legenda praví, že to s chybami hraje i když dodnes. A Borka to ještě schválně hraje pomalu, aby tam neudělala chybu, on tam stejně udělá. Haleluja, haleluja. Legenda praví, že už nevím, co mám říkat. Sedí mi obočí. Jasně. Legenda praví, že Emičce už je z toho takový vedr, že se tady musí ovývat telefonem na mobil. Jasně. Pokus číslo 1196. Ty vole vlásek. Hej, a borec tam bude furt oxidovat? A to bylo ze srdce pro vás. Doufám, že už to konečně zahraju dobře. Dobrý, já už radši nic neskouším. Konec tohohle videa.